Čau, vítejte u hry Song of Horror a jdeme na novou hru. Už se bojím. Wow. Já už jsem myslel, že to je gameplay. Asi to graficky vypadá pěkně, teda jako jestli takhle fakt bude vypadat i ve hře. Danielův apartmán. Home sweet home. Domové sladký domova. Co je máme? Minulový desky, minulový desky. No, tak tady asi nic. No, co je pěkný baráček. Podíváme se na záchod. Tam se asi víc nepodíváme. Jo, graficky dobrý. Co to je to? Kytka si potřebuje zalej trošku. Oh, tady takových věcí. Koš nevynešenej. Ta pizza už je taky trošku na zvracení. No pěkný. Jako můžu odejít pryč. Nebo nechce někam jít, super. Já budem nechat rozsvíceno, že ošetříme elektřinu trošku. Oh, ah, crikey, seriously. Hello? Daniel, it's me, Etienne. Hey, we've got a bit of a major emergency going on here. Oh, you're joking. Friday evening, and there's an emergency? Pohotovost. Sebastian Husher is nowhere to be found. And his manuscript should have been at the office. Zrovna v pátek. He won't answer his calls, and he hasn't shown up at his office at the university. He's vanished into thin air. Don't screw with me, Etienne. Call him on Monday or send a courier for him. I just got in the door less than 5 minutes ago. I go myself, but I've got to attend Albert's. Prosím, nezvedat ten telefon, no, udělal by bost. Husher's house is closer to your place than it is to mine. Come on, man. The sooner you go, the sooner you'll get back home. You're going to owe me a big fat favor. Whatever you want. Write this down. 4 Abbott Thomas Road. In the old housing department. Je posílá někam do nějakých starých domů. AB15. Good God, that's out in the sticks. I plan to take a few days off after this. Well, we'll talk about that once you find him. Oh, and if he gives you the manuscript, don't show it to anyone. And don't go selling it. Takže tam to asi nebude moc friendly. I'll see what I can do. We'll ring you up when I get back. To je super, super. Přijít domů, ty, a pak zase hned muset jít do práce. Si člověk říká, to je pohodička. Again, another Friday evening and I'm working as an errand boy. I suppose they're too important over at Lake Publishers to come looking for jolly old Husher themselves. Shit,
Even I should be too important for that. Though I mustn't overstretch my complaints. Rising from my lot as a drunkard and financial ruin to that of an errand boy is actually quite an improvement. Oh, nezaplacený účty? If only things had gone a bit better for the company, or I'd got on the wagon a bit sooner. Damn, Sophie did the right thing when she divorced me. Oh. What a divorce. Takže opustila manželka. Daniel Neuer, the bloody alcoholic. A ještě alkoholik. Chin up, you. Je partie. That is Daniel Neuer, the bloody ex-alcoholic, after all. Wake Publishers employee by day, Wake Publishers screwed over lackey by evening. Proce pro nějaký noviny? Friday evenings. Wake Publishings. But if I could find Husha, I have a feeling my status at the company would rise quite a bit. After all, he is the publishing firm's biggest star. Jako myslíš si, že až jako bude publikovat nějakou hvězdu, tak jako nějaký jako fakt super článek, že se jako dostane trošku někam jinam. No jo, no. Oh, ty krásu, dobrý baráček. Nechtěl bych to uklízet. Na férovku si tam stoupí. On bordel tam má, no, to jako jo. Je otevřeno? Hello. To je nějaký divný. Is that music? To je hudba. I'd better take a look. Bude lepší, že se tady podívám. Jasně. Is that someone playing a music box? Tak jako asi zbytečný mít teďka zapnutou tu baterku. Piano, jak se hraje na piano. Himuro. Čekat. To asi nebylo dobrý, že jsem hrál na piano, ale... A je už to je barák. On se ani nezůl, že jo? Zvuky tyjo. Ozvučený úplně supravě. Jako fakt ty schody. Jo, může sprintovat, to je dobrý. A co tady to je? Knihovna. Kamera jo? Fake kamera. Knihy, knihy, knihy všude. No tak jdeme dál? Uvidíme, co se bude dít.
jiný portréty. Jako on sám má nějakhle promenáduje prostě v cizím domě? Jako nevím, no, mi to moc nepřijde jako normální. Jo, dokumenty. Dobrý. Ještě to můžu rotovat. Interesting. Jo, inventář, co to je tady, co máme? Jo, jasně, že budeme muset pak něco kombinovat. Jo. Hej, vylez ven. Sakra, tady už jsem byl. Tak musíme jinudy. Ne, já tady nechci být, nechci tam byl. Tak jo. Co to je? Edgebox? Jsem byl. Zkusíme jít nahoru. Já prostě nemůžu zebrat. Jo, on tam jako nechce moc krát nic, no tak jako. To na jednu stranu chápu, může po schodech mít. Může být. No, the music isn't coming from upstairs. Jo, jasně. Takže on mi to říkal, že prostě hudba hraje prostě. Tam v té místnosti. Zkusím tady ten... To jako kdyby to hrálo fakt vedle, já nevím, no jako... Nebo tady? Jo, tady jsem ještě nebyl. Can there be a door there? Čili kam vedou ty dveře? Ježiš, to je slyšet tady víc na hlas ještě. No tak tam jdem. Ups! To se asi nemělo stát. Hardly taken a step forward when I heard the door close behind me. When I turned around, the door wasn't there anymore. Takže to nešlo otevřít, super. All that was left of it was a strange shadow on the wall. I searched. I despaired. And I screamed until my throat began to burn. The candles started to run out, as did the batteries in my torch. From within the most suffocating darkness, the hours went by, until turning into days, and I began to fall in and out of a restless sleep. I would hear voices, sometimes right next to me, other times a few yards away. It seemed like they were coming from the other side of the wall. Desperate cries, howling in horror. And sometimes, the worst of all, the vast, oppressive silence of the wall, seeming to emanate from everywhere and nowhere all at once. To je fakt výborný, se nechat zavřít celý tomu sklepě, no. Just hallucinations.
Nightmares. Halucinační můry. Nothingness. And the song from that music box. A ještě ta hudba z toho. Impossible place. I wondered if I was going to die. No, já si myslím, že tam umře. No, o 3 dny později. To ne, nebyl tam 3 dny. Etienne, do you have any news on Daniel yet? Oh, Sophie. No, we've been calling him at home all day, but there's no response. Do you know if he's got a mobile phone? Jo, se nevozval vůbec. I don't think so, and if he does, he doesn't tend to keep it on him. Oh, man. I think I should pass by the Husher place when I leave, just to see if they know anything. Husher the writer? Your client? Yeah. I sent Daniel over there on Friday, and I haven't heard from him since. What's the address? I'm going to stop by Daniel's place, and if I don't find him, I can go around and ask about him. The house on the outskirts of town, on highway EB-15. Number 4, Abbott Thomas Road. It's a big house. Okay. I'm headed over. Call me if you find him. Of course. Ty krásu, ten barák je hrozně děsivej. Z 19. století, koloniální nemovitost. No co takhle tady mám si jako vybrat? Tyto jsou postavy, rychlost. Kdybych hrál za toho, jo, za toho redaktora, tak jdeme za redaktora. No, on tam přijel. Vy zajímalo, jestli jako... Krása, proč tam jdete večer? Proč tam jde večer? Jo, tak máš super světlo. Pak jsem úplně z toho... Why is the front door open? Jo, v koupelně se nebyl. Jo, není, je stejná ta. Jo. A co jsem měl kouknu na ten... Obraz. Garáž. Mě by zajímalo, jestli se jako tady můžu někde jako... Boiler. Levej. Levej, prostřední, pravej. Not gonna happen. Nemám ještě na to nějaký potřební věci, podle mýho. Mě by zajímalo, jak dlouho mu ten zapalovač jako hodlá vydržet, ale... Dobrý nadřízený, který jde hledat svýho zaměstnance. Co tady to je? Co to je? Security systém, že deaktivovaný. Abych tam sám nešel teda do toho domu.
Já nevím, jak jsem se dostal do tamtoho. No. Nemá klíč. Já mám pocit, že tam to bylo předtím otevřený. Asi to byl jen můj pocit. Jo, tady ten může brát věci, super. Mhm. A tady jsem taky nebyl. There's something on the counter. Chlapeček maluje hezký obrázky. Musíme dřív vytřít trošku. Zavřeno. A tam ještě něco. Ne, to se mi zdálo. Tak ne. Oh my god! Jo, jasně, já můžu poslouchat za dveřma. I need to check out what that noise was. Jo, dobrý, takže to... Takže tam ještě nebyl, tady potřebuje klíč. Jasně, máme mapu, super. A se schovám do lednice, asi radši to bude jistější. Tam jsem ještě nebyl tady. Tak si poslechnout. Tady byl. Už nemůžu poslouchat za všema dveřma. Tady už jsem byl. Já mám takový blbý pocit, že tady trošku bloudím. Možná, že to není pocit, možná, že to je realita. No, tak to nevím, co tam mám teda jako dát. Akorát bych to zapálil, ale jako nemám nic na podpal. Kytku jedině. Huh?
něco bylo. Ne, já jsem si to měl poslechnout. Jsem si neposlech, jestli není někdo za dveřma. Jo, že by to pomohlo? No. A nevím. Tam asi nikdo není za dveřma. Já jsem se lek. Asi není normální. To by mohl volat. Hello? Who is this? I can't understand a thing. What is this? We can't leave my room. How the... What in the hell? Sounded like a child. Was that Husher's son? Měl to jako jeho syn. Zkusíme jít nahoru teda. Risknu to. I should take a look on this floor first. Jo, takže ono mě to nechce pustit nahoru, protože mám ještě prozkoumat pořádně tady tu část, jo. Když se koukneme? Tady musím něco udělat, jo, tady v kuchyni musím udělat. Tady to musím prostě uklidit. A tam chodím v té vodě, ne, a nic. Tady to bylo... Not gonna happen. No. Zkusíme ten klíč. Mm-hmm. Jo, super, takže klíč tam pasuje. Oh, chudáci. Chudáci ptáčkové, ty jsou dead. Jo, máme, dobrý, super. Máme dřevo, že logicky půjdeme zatopit do krbu. Vím, že já jsem zapomněl popravdě, kde je ten krb. Dining room, living room, living room, jo, takhle. A já jsem někom blbě někde, tyjo, zase, já jsem vlastně někam na nějaký tým. Ty konzervy, já nevím, jak se tomu říká, teďkon se nemůžu vzpomenout. Spížírny, nebo spíš nějaká, nebo... Ještě teďkon doprava? Poslech asi nefunguje tady na dveře, na tady ty.
A musím jít tady doleva. Tady zapálíme krb. Zapálíš to, nebo se to zapálí samo? No. Not gonna happen. No. Jak to, že to nejde? A tady mám sirky, proč to nejde použít? Ještě mi tam něco chybí. Zolek. Chci něco vyděsit. Jo, tady ještě, aha, tak já tam zkusím, A kde mám ten volej, já jsem měl někde volej, ne, ještě. No. Já musím teda ještě do té garáže, to je asi. Já jsem ale v blbě. Jo, takže tady projdu, tady neprojdu, takže se musím vrátit. Asi jako nějakou knížku, asi ne, no. Jako on tady má miliony knížek a prostě on to nemůže zapálit sirkama. Ne. Takže musím jít takhle. Tady je. No. Zavřeno z druhé strany. Jo. Jaký to dítě jako to, to je docela jako scary. Pytle, zesele. Nejde nahodit ten boiler. Not gonna happen. No, tak se vracíme teda zpátky, protože jako asi nemám potřebné věci. A oh, tak on jde otevřít ten klíč. Byli tak univerzálky. Univerzálky asi. Obraz. Pytle. Už musí být na prášky. Hmm.
Fusey. Fusey Masinate. Všichni se tam jakoby asi... To je asi na denním pořádku. Not gonna happen. No. Jo, tak to já nevím, tyjo. Do sejfu se zatím nedostanu. Tak. Já si nic. Můžu jít ven? Když on jde fakt, já jdu fakt zkontrolovat toho psa, který tam zaklíčil a že ho asi něco zabilo. Opravdu? Ona mi to říká, že jsou zaseklý dveře. Popravdě. Já bych tady asi zdrhal odsud. Pak bych zdrhal. Ale on tam pořád zůstává. Ach jo. Já nevím, jak zapálit ten oheň, jo, jako to je... Naštval tím, že jsem začal hrát na to piano. A už to vidím. To dítě tady nebrečelo. Doufám, že tady když tady řeknu na ty fotky. Já nevím, jak se dostal do té místnosti. Kde byl ten... Kde bych ho jako mohl dostat? A on byl ale ve sklepě, já jako nevím, kde byl. O, oh, tady něco je, já jsem si to nevšiml. Asi nic. To asi teda nic. Práci ptáčkové, už jsme říkali. Já se tady točím v kruhu, mám pocit.
se někde odpíchnout od něčeho. No jo. Já to tady ještě projdu teda. Jestli tady není něco, co bych mohl dát, jakoby, co bych mohl vzít. Ano, tady nic není. Jo, možná, že on by mohl opravit i ten alarm u vstupních dveří. Tam nechci jít, takže se vrať. Takže tady. Ne, jsem zase někde úplně v háji. No. A, univerzální klíč. Jo, tady se ztratil. Jsem to našel. Pytle. Víte, co je vtipný? Že tam ty dveře nejsou. No jako nevím, kde budu potřebovat ten... Cutscena? Daniel? Is that you? Ne! Další se ztratí. Jo, jasně. Oh. Temnotu jsem za... Uf. What happened? Am I going crazy? Jo, takže tam nechodit? Tady to je clear. Už můžu nahoru konečně, super. Ne, jdi nahoru, neboj se. Neboj se toho. Tam chybí obraz. Všechno vypadá tiše. Venku je klid. Jako já... No. A já, naštěstí. Naštěstí máme master key, což je jakoby... Já jsem tam v lese, asi si to vůbec neposlech, jestli tam je něco, co není. Oh shit. It's totally dark in there. Tam není dobrý chodit. Ah!
Ow. Proč to nesvítí? Nebo svítí to světlo? Jo, jasně. Mám je problém s tím, že já nemám elektřinu, takže... Až prostě nahodím tu elektřinu, tak možná bych jako mohl trošku... Nedívejte se na tohle tu fotku. To je vtipný, ale to je napsaný na druhé straně. Tak, děkuji za informaci. Tady to je v pohodě, tady ta místnost. Jo, jasně, tak to máme na usušení té vody dole, v tom přízemí. Dobrá věc. Ale ještě to, jak už jsme tady, jak tady prozkoumáme úplně. Jo. Tak tam asi není dobrý chodit. No tady jo, ale tady nikdo není. Tady to je safety. A nevím, čím to mám jako... Třeba nějakou sekeru. Dole je nějaký žebřík. Ale... Podívejte, no. Hák, že by potřeboval. Tak zkusíme se podívat pak. Na balkoně hezky. No. Cheaty. Výročí. Takže jako světlo to nemá rád. No. Not gonna happen. Není energie do toho. No, tak asi do toho nemám nic vůbec, jo, jako... To jako nesprovozním, takže asi takhle. Co to je? Jo, ovladač? Nevím na co, ale... Dobrý. Abych prostě vypad tady z toho domu, kdyby mě tam prostě jako takhle pronásledoval. Tady v klídku se tady tyho prohledává. Čím to vyndat? No. Tak to asi nebude fungovat. Selek zase. Jestli rádio. Nemusí tu vodu radši dole. Ne, jdi dolů.
Morgan Freeman, jak myślicie? Tam byla ta... Kuchyň byla tady vzadu. Jako nevím, jaký dveře. Jo, tamhle. Takže tady. Takže to tady teďkon usušíme. Už je to suchý? Tak. Jdem sem. Tak jsem vlastně něco vynechal. Co mi tady, já nevím co tady, jako znam, co to znamená. To je jako, že jsem tam jako nebyl, nebo... Že tady rovně. Musíme do té jídelny ještě se vrátit, že tam něco nevymyslíme. Ale já jsem teďkon v té spíži blbý, takže asi nic nevymyslíme. Protože jsem šel úplně zase blbě. Já musím rovně. No, já se konu té ledničky ještě. A ještě tady ty jabka. Má dobrý výběr, teda jablek. Tak. Teď jsem asi něco přehlíd. Možná něco zásadního. A nebo nevím co. No jako tam měly být dveře, takže asi takhle. No jak to bych měl tamto? Zkusím se vrátit do toho, kde je ta garáž. Zkusím teda takhle. Dobře. Takhle? Jo, do chodby. Zkusím se vrátit do té garáže. Tady ještě ten alarm, jo, takže to bych řekl možná... Pytle, já jsem se lek. Oh my god! Nic není. Teď
Že tam můžem, tam je to safety, když jsem se hrozně lék. Já něco musím v té garáži, něco jsem neudělal, nevím. Zkusíme teda. Not gonna happen. Jako nemám prostě elektřinu právě v tom baráku, jo, takže... Asi takhle, no. No. Tak zkusíme se podívat dál. Musíme ještě v tom sklepě něco vymyslet. Problém je, že fakt nevím. Máme 40, ne? Mám pocit, nebo kolik. Ta ulice je 14. Mám pocit 14:40. Jsem to pod to. Musíme teda ten... Not gonna happen. 14. Tridcet. No. Ježiši. Že to je to pověšení nahoře ten obraz, takže tam se to dovím. Že já musím prohledat ten obraz prostě. To se nějak neodpíchnu dál. Takže ten obraz má být prostě nahoře. Tady těma dveřma? Ne, tady těma dveřma. A nahoru. Nebo nad schodama. Říkali něco nad schodama. Tak uvidíme. Že bych to zkusil? Musíme pod těma schodama teda zase. Zkusíme ten kód 1634. Ne, tam je ta adresa. Já nevím.
Já jsem zapomněl hlavně to číslo popisný. A je ten problém. Tady něco bylo ještě na stole. Jo, jasně, tady jsem nebyl ještě na té straně. Tam nikdo není, super. Tak tam nechci teda, když tam brečí někdo. To asi není moc přátelský území. Jako ty fotky nemůžu nikde prohlídnout. 1634, ale jako zdá se mi to prostě blbost, protože tam musím jako zadat tu adresu. No, až mě to prostě hodí na ten balkon, tak pak budu muset provoznit nějak tu, no. Sakra, všude tady brečí děti. Něco jsem v nějaký místnosti přehlíd asi. No. To je zaseklý. Aaaa! Tam někdo přeběhnul. To není moc dobrý. Tady jsem byl. Já tam zkusím teda jít, jo. Zkusím být odvážnej. Hej, dítě, kam běžíš? No, tak já nevím, kam to dítě zmizelo, ale jako asi se vypařilo někam. Protože jsem ho viděl přeběhnout. Jo, tady nic nevyřeším. Černota. Ne, já si chci otočit, já neumím chodit po schodech asi. Ne! Já musím takhle. A pak vyměním šipku. Dobrý, no.
Ach jo. Je to začarovaný kruh tohleto. Musím teda ještě vyjít ven. Tam se dovím tu adresu. Já se nedobřím adresu. Tady se nedostanu do další části zahrady. Číslo popisný tady nevidím, ale mám pocit, že to byla 14. Fakt nevím. Mám tady takový menší zásek, no. Decentně. No. Jako ten nefunguje bez elektřiny, no, takže... Jako dokud nenahodím tu elektřinu. Jako najít tu fuse, teda jako to bude asi porod. Název 34 zkusím. Takže. 7. Takže já zkusím ten 1634 teda. Jak nevím. Když zkusím 14 teda a 7. No. Tak já nevím teda. Ještě se podíváme tady do tý. Tady to se pokoušet opravit nebudu. No já nevím. Já už se asi dál nedostanu. Tak abych tady zmateně neběhal. Tak, asi tohleto video ukončíme. Pokud vás zajímá, jak se dostat dál, nebo případně pokud chcete další video z téhle hry, tak napište do komentářů. Mám všechny DLCčka, tak doufám, že nějak pokročím. Případně bych se to natočil sérii. Díky moc za shlednutí a zatím čau.